Dobrý večer. Dobrý večer, přátelé. Vítáme vás po nějakém čase zase v tady té krásné přednáškové hale našich zvukových lázní. To je takové detašované pracoviště. A jsem opět moc rád a potěšen, že vás je tolik, co zajímá to, co říká Pierre Lachaise, kterýho tím to vítám. Dobrý den. A jsem potěšen, že můžeme společně rozjímat a zabývat se různými tématy, které nás povznášejí nebo snad posunují někam, kde to třeba dává nějaký smysl. Dnešní téma je Carl Gustav Jung, člověk a jeho symboly. Je to vlastně název jeho poslední knihy. A myslím si, že to je nejčastěji zmiňované jméno na přednáškách Pierre Lachaise. A moc se těším, že vlastně se dostáváme tomuto jménu se na něj podívat nějak blíž, protože Pierre, jak mnozí víte, chystá, nebo se podílí na filmu, který bude o Jungovi. A tak jsme se domluvili, že by možná bylo zajímavé si něco říct o něm a o té poslední knize, protože ta poslední kniha je určená k širší veřejnosti, není tak odborná a tím pádem by měla být přístupnější. Uvidíme, jak bude přístupná pro nás. Já si myslím, že už jsme částečně poučeni po tolika přednáškách, co jsme absolvovali společně. No a jak je naším dobrým zvykem, protože Diana jsou zvukové lázně, vidíte to tady kolem. A už jsme si tak zvykli, že zahajujeme ty přednášky, jak naše, tak s našimi hosty, takovou hudební meditací, kdy si dopřejeme se trošku sklidnit, zpomalit, zvolnit a naladit se na to téma. Každý jsme přiběhli odněkud, z práce, Bůh ví odkud. A teď je čas na to, aby jsme se skoncentrovali na tohle místo, na tenhle prostor, na to téma, který nás čeká. Takže si dovolte se pohodlně usadit. Klidně můžete zavřít oči, protože vizuálně se nebude dít nic zajímavého. Důležitý je, abyste si udělali klid. Abyste pustili všechny myšlenky, které máte v hlavě, všechny starosti, úkoly a dovolili si jenom plout. Můžete se naladit tady na ten jemný zvuk džembe, který možná symbolizuje nějakou dynamiku, nějaký rytmus, v kterým jsme. To nevadí. To nevadí. Jen se zkuste sklidnit a uvidíte, že za chvilku uslyšíte, co budete potřebovat. Jen si to dovolte. Nemáme na to moc příležitostí nic nedělat. Tak teď je skvělá možnost všecko vypnout. A on ten zvuk k vám dopluje. A když bude jenom jemný, slabý, to vůbec nevadí. A zkuste nic nehodnotit, jenom nechte všecko plynout. Thank you.
Přátelé, moc děkujeme za tuhle společnou meditaci, za tohle naladění, kterým jste se tak úžasně podíleli. A já myslím, že můžu Pierrovi předat připravené publikum. Děkuju Janíčce a Pierušce za... No a Pierre, je to asi tvoje. Dneska nemáme předřečníka, takže rovnou jdeme do toho. Dobře. Tak dobrý večer. Já asi nejdřív musím, než se vůbec pustíme teda do daného tématu, tak mi nezbývá, než se dotknout nevyřčené otázky, nebo nevyřčených otázek, neboť otázek na téma Milana Buchty slýchám hodně. Obvykle se týkají jeho přítomnosti a důvodu té přítomnosti a tak dále. Mám dojem, nevím, no, možná, že to říkám zbytečně, ale možná, že vyvstaly naopak teď zase otázky, které se týkají jeho nepřítomnosti. A tak bych alespoň ve vší stručnosti se tomuto tématu chtěl věnovat. Milan vás všechny pozdravuje. Asi by se rád i dnešního večera zúčastnil, ale prostě, jak všichni vidíte, ten není tady. Je k tomu vážný důvod a nevím, jestli úplně má smysl tady ten důvod zmiňovat, ale asi to smysl má, protože když už jsem řekl A, budu muset říct i B. Milanovi zemřel jeho 30-letý syn. A stalo se to relativně velmi nedávno. Ten vás taky pozdravuje a jako jeho základní zpráva, kterou mi dneska Milan tlumočil, byla něco v tom smyslu, pojďme to neprožívat jako drama, ale jako něco, co taky nějak patří k naší existenci, neboť každý z nás zcela jistě zemře. Někdo dřív, někdo později. Mě to taky napadlo i v té souvislosti, že vlastně tady ta kniha, o které dneska budu mluvit, je knihou, na který Jung pracoval ještě 10 dní před smrtí, takhle se aspoň o tom jako mluví. A já jsem si říkal, věděl Jung, že na té knize pracuje 10 dní před smrtí? Já si myslím, že ne.
Já myslím, že na ní pracoval. Asi taky tušil, že ta smrt už se blíží, ale netušil, že přijde za 10 dní. Neboť to člověk neví. Jo, to víme až potom. Až když přijde účetní a vystaví nám daňový tenhle ten cifru, no tak řekneme, ajajajajaj, to jsem netušil. Mohli bychom to bývali třeba tušit dopředu, ale vlastně svým způsobem teprve v momentě, kdy ta smrt nastane, tak můžeme říct, že 10 dní před smrtí to bylo tak a tak. Málo kdo vám řekne 10 dní před smrtí, mám teďka 10 dní před smrtí, jo. To říkal, myslím, Mislav Zelený, nevím, jestli jste slyšeli tuhle historku, já ji mám hodně rád, protože ukazuje na to, jak odlišný vztah ke smrti máme my a jak odlišný mají Indiáni. On vyprávil, že nějaký Indián žil dlouhý leta vlastně v určitým druhu samoty. Indián to má jednoduchý, jo? Když chce být sám, tak jde prostě někam dál od té vesnice. Jo? Tam ještě je ta příroda, on tam může jít. Takže tam šel, tam strávil poměrně dost času. A když se v té vesnici objevil znovu, tak byli všichni trochu překvapení, co tady dělá, tady ten chlapík. A on jim řekl, za 14 dní umírám. Pojďte to oslavit. Tak 14 dní slavili, že teda on za těch 14 dní umírá. On si potom fakt prej sám i vykopal ten hrob, lehnul si do něj a umřel. Já tohle považuji za skutečně mistrovský přístup ke smrti. Nevím, neznám mnoho Evropanů, kteří to takhle dělají. Popravdě řečeno, neznám vlastně ani jednoho. Takže to je teda na Milanovu omluvu a já bych se teď chtěl pustit do toho tématu, který tady, že jo, Dan mi to vždycky tak udělá, že řekne všechno za mě a já v podstatě nemám k tomu už co jiného říct. Já se to pokusím jenom trochu rozvést, jo, jenom trochu rozvinout vlastně to, proč vůbec má smysl se zabývat nějakým Jungem, který zemřel v roce 1960, narodil se v roce 75. A když jsem tady poslouchal tu hudbu, která jako velmi, velmi bych řekl, nevím jak komu, ale mě to jako otevíralo nějaký kanály, tak jsem si, přesně jako je to s tou smrtí, tak jsem si říkal, víme, že jsme v krizi. Já bych mohl říct, že když se Jung narodil v tom roce 1875, tak pravděpodobně na tom lidstvo bylo skoro nejhůř za celou dobu své existence. Proč? Protože vrcholil patriarchát. Jo, vrcholil jeden z typů jednostrannosti, který zavedl lidi do skutečně naprosto scestných stavů, kdy navíc ještě ke všemu, to totiž my nevíme samozřejmě, že jsme v krizi. Ani kdybyste řekli lidem v roce 1875, chápete, že jste úplně v hajzlu? Já nevím, no, možná nějaká manželka někde doma by vám řekla, no, občas ty myšlenky mám, když to tak pozoruju. Ale mám to podezření, že většina z těch lidí, se kterými byste se o tom pokoušeli mluvit, by nevěděla, o čem mluvíte. Neboť nejhlubší krize je ta, která není reflektovaná. My jsme na tom už hodně dobře, protože my víme, že jsme v hajzlu. My to víme, my to vidíme. Jo? Naše krize není tak strašná, jako byla krize v roce 1875. A možná, že Karel Gustav Jung je jeden z těch, kterým vděčíme za to, že už to dneska vidíme. Jo? Že před náma je vlastně zeď a už jenom čekáme, kdy nás to na ní naplácne. Jo? Ale to už to vidíme. Už se na to můžeme připravit, můžeme se pomodlit, pomeditovat. Jak kdo uzná za vhodné. Já jsem jednou jsem chodil k profesoru Vyskočilovi, nevím, jak dlouho má pan profesor Vyskočil před smrtí, rozhodně se mu blíží 91. a pořád ještě jako ho život baví, evidentně. Jo. Zdá se, že se mu to tady líbí, že to tady má rád. Já jsem viděl některé etapy jeho života, když jsem ho zažil v tom plném rozkvětu, tak kouřil asi 80 cigaret denně a vypil asi nevím kolik fernetů. Vždycky říkal, půjdeme teďka tam, tam mají nejlepší fernet. Já říkám, fernet je všude stejně hnusný, ale tam je nejlevnější. To znamená nejlepší.
potom mu řekl nějaký doktor, mu řekl, pane profesore, jestli tady chcete být ještě za rok, musíte přestat pít ten fernet. Ze dne na den přestal pít fernet. Za dalších pár let mu doktor řekl, no pane profesore, jestli tady chcete být ještě za pár let, tak musíte přestat kouřit ty cigarety. Ze dne na den přestal kouřit ty cigarety a chystá se teďka na 1,90. Myslím, že je v poměrně dobrým jako stavu. A tenhle ten profesor Vyskočil mě občas sděloval věci, ke kterým se rád vracím, protože mě připadají hodně hluboký a hodně moudrý. A jednou tak na mě koukal, já jsem k němu chodil na literární seminář, a on tak na mě koukal, řekl mi v mém životě dvě věci, které považuji za fakt zásadní. Jo. Jednou říkal, co máte za největší problém? Já říkám, ten, že je na mě všechno vidět. Nedovedu vůbec nic skrýt. A on říkal, to není tak špatné, jak si teď možná myslíte. To mi trvalo asi 25 let, než jsem jako pochopil, co ti myslel. Tenkrát mi to přišlo, že to je opravdu hrozný. A potom říkal, a teď na vás vidím, že vás něco trápí. Co vás trápí? Já říkám, já si říkám, jestli nejsem grafoman. Grafoman? Jak jste na to přišel? Říkám, no to psaní, mám to jako takovou silnou jako potřebu vlastně, jako potřebu psát. On říkal, a to si myslíte, že jste grafomán, kvůli tomuhle? Já říkám, no kvůli tomuhle. A on, no ale grafomán si tuhle otázku nikdy nepoloží. Grafomán, pane, to je zneuznaný génius. Víte? Proto je to grafomán. Když mu řeknete, že je grafomán, tak vůbec neví, o čem mluvíte. Protože on určitě grafomán není. On je génius, který ho prostě nikdo nerozpoznal. To je jeho problém. Takhle to vidí on. To znamená, že když se vrátím zpátky od této okliky, Jung se narodil do doby, kdy skutečně bychom mohli říct, že bylo velmi dobré být přesvědčeným patriarchou. Bylo to možná nejlepší, co mohlo být. Manželka doma zařezává, děti pěkně jako poslouchají, cvičí etýdy na piano, občas jim dáte po hlavě, když jako spletou notu a vy to řídíte. Vy jste Bůh a král toho prostoru. Jediný problém je ten, že to už dneska vidíme, že ten svět byl vlastně prázdný. Potíž tohoto světa, ve kterém ti lidé žili, spočívala v tom, že dospěli do určitý fáze vývoje, ve které se zdálo, že rozum vše vysvětluje a vše tajuplné zbavuje té převahy a té síly, té moci, kterou má tajemství v našem životě. Zdálo se, že vše je vysvětleno. Bohové již neexistují. Bouře není způsob, kterým se bohové vyjadřují. Zrovna včera jsem měl konzultaci, na které jsme řešili právě nějakou mrtvou babičku a najednou prostě přišla taková bouře. Málem smetla tu jurtu prostě. Do toho dva blesky, mocný. I ten klient, se kterým jsme o tom mluvili, jako vnímal, že sáno, oni by mu řekli v roce 1875, to jsou jenom kladný a negativní tyhle ty náboje, výboje, záboje prostě a ono se to takhle jako střetává a aby se to zneutralizovalo, tak se to musí vybít. Ani jsem se nepokoušel tohle vysvětlení uplatnit na toho klienta, bylo jasný, že tam babička něco jako sděluje. Bylo to zřejmé. Tajemství, jak si nestratilo nic ze své síly. A já se domnívám, že tak jako v současné době se rodí ohromné množství lidí a bytostí, které mají v sobě jakousi zvláštní zralost. Mám hodně rád, teďka Jarda Dušek s tím přišel, říkal, že když mluví s těma dětma, jo, s který teďka jako přicházejí a začínají se nějak projevovat, takže občas s nima někdo chce vést nějakou diskuzi. Proč si to myslíte? Jak jste na to přišli? Proč si myslíte, že to je tak, jak říkáte? A tyhle ty bytosti říkají, my jsme sem nepřišli diskutovat. To je. Diskutuje se tady dlouho. A je to marný, je to zbytečný. Jo? Diskuze velice často bývá způsobem, kterým rozmělňujeme skutečnost. Proč o něčem diskutovat? Když je to zjevný,
Je to evidentní, jo? Tyhle ty bytosti nepřišly diskutovat. Přišli nám sdělit, jak se věci mají. Jo? Přišli to manifestovat. Ne o tom jako žvanit. Jo? Když si chcete poslouchat diskuze, tak si pusťte přímý přenos z parlamentu. Můžete sledovat, jak vypadá diskuze, jo? Která je úplně o ničem a v podstatě směřuje jenom k tomu rozptýlit pozornost, vzít někomu jako pozornost, odvést jí od toho podstatného a žvanit. Jako. Jarda Dušek natáčel jednou film, ještě tenkrát s Václavem Havlem, a Václav Havel mu prý říkal, vy byste byl dobrý prezident, proč nechcete být prezident? A Jarda říkal, já bych to nevydržel, ty keci. Já bych to prostě nevydržel. A Havel, muž s poměrně asi kvalitní sebereflexí, řekl, tohle mi tolik nevadí. Já neumím ty činy. Ty diskuze, s tím nemám problém. Ale ono je potřeba obojí, že jo? Samozřejmě, svým způsobem je k tomu potřeba obojí. A já mám dojem, že teda pokud na ten svět v té době přišel teda Karel Gustav Jung, jako bytost pravděpodobně s velkým předstihem, jo? Jako předběhnuvší to, co dneska žijeme a to, co dneska vlastně, jak si můžeme vidět. Jako jeden z těch prvních, ten se, který běhá před tím autem. Jo? V Anglii to do dneška nezrušili, ten zákon, že před autem běží chlap s praporkem. Tak já myslím, že Jung je ten chlap s tím praporkem. Jo? On je jeden z prvních, který jako ukázal praporek, aby řekl pozor, pozor, jo? Něco se děje. Něco se děje ve státě dánském a taky v přilehlém okolí. Něco se tady odehrává. Zajímavý je, a myslím si, že je to v jistém smyslu jako i stigma tohohle toho muže, že se za A narodil ve Švýcarsku. Nikomu to nezávidím, jo? Narodit se ve Švýcarsku je trochu složitý. Myslím si, že když se narodíte do Čech, tak máte mnohem, jako jste lépe připraveni na realitu. Nevím, jestli jako život ve Švýcarsku vás připraví na realitu. Ten vás připraví na život ve Švýcarsku. Tam totiž systém funguje. Dav? Vy jste ta, co jste to předtím neslyšela? Vy jste ta, co neslyšela ten bubínek? S tím praporkem, jo, tak já počkám, až dav odejde. Včera jsme hráli představení na lávce, který si objednala firma a dva lidi se zvedli v první minutě. Dav vydržel 5 minut. Chci se vrátit k tomu, že rozdíl mezi, dejme tomu, člověkem, který se narodí do Čech a člověkem, který se narodí do Švýcarska, spočívá v tom, že Jung ještě například, nemůžu tady zmiňovat všechno vlastně z té jeho filozofie, ale pro něj například domestikace ještě znamená nějakou hodnotu. On vidí v domestikaci hodnotu. On mluví o jakýsi emancipaci od původního zvířecího stavu, a v domestikaci vidí ten smysl, jo? Pro něj to ještě nějaký smysl má. Já si myslím, že to je dost švýcarský, jo? Protože ve neznám zemi, kde by domestikace dospěla dál než ve Švýcarsku. Já jsem tam zažil takovou situaci, že jsme byli na koncertě. Koncert začínal v 8. Publikum nastoupilo ve 16:15. V 17:30 publikum stichlo. Já jsem se díval na hodinky, říkám, co se děje? A on tam byl se mnou chlapík, který v tom Švýcarsku už delší dobu žil. A on říkal, oni si za to zaplatili peníze. A nehodlají to nějak promarnit. A já jsem říkal, ale ta kapela nastoupí za 30 minut. A zezadu nějaký Švýcar mi dal jasně najevo, že jako. Budeš držet hubu. A 30 minut tady počkáš prostě, jo. Pak jsem tam viděl paní, která před barákem měla lopatku a smetáček a zametala hlínu.
zametala hlínu prostě, jo. Zřejmě ta hlína nebyla v pořádku, jo. Pravděpodobně nebyla dobře uspořádaná. Švýcaři mají úžasné vlastnosti, ale tohle je jedna z těch, který myslím zrovna pro Čechy jsou v jistém smyslu v tom přímým protikladu k nám. Já jsem tam pak ještě zažil takovou věc, seděli jsme v restauraci, byla neděle odpoledne, asi 4., 5. hodina, a mě tenkrát bylo, že mladý úplně 25 let asi, a sedíme, povídáme, najednou 5 hodin Švýcaři se zvedli a odcházeli pryč. Já jsem říkal, řekl jsem něco špatně, ne, my zítra jdeme do práce. To vykládejte Čechům prostě, který pařej ještě v 5 ráno, jako. Ale protože do práce až v 7. Takže to je rozdíl, jo? Tohle to je podstatný rozdíl, neříkám, co z toho je lepší, jo? Spíš něco je nám bližší a něco zase nám v jistém smyslu vzdálenější, ale teda do téhle země, do toho Švýcarska, zvláštním způsobem jaksi perfektního, funkčního, ale zároveň skutečně v jistém smyslu poměrně dost demokratického a tak záhadným způsobem i liberálního, pro nás jako nepochopitelným způsobem, se narodil tady ten prostě Karel Gustav. Do rodiny vzdělanců, do rodiny, ve které vlastně jeho vlastní otec byl farář evangelický, a on o něm píše už od malička, že s ním měl trochu problém, protože v něm neviděl tu osobnost, neviděl v něm toho, koho by rád následoval, neviděl tu autoritu. Jo? Viděl prostě člověka, který tak jako vyhaslej, jako kdyby neměl energii, jako kdyby neměl nějaký pořádný spirit, jako by neměl skutečný důvod, jak si něčemu se naplno věnovat, což je složitý, protože zároveň je to farář, který má v jistém smyslu něco reprezentovat. Jung to definuje asi tak, že jeho otec byl sice farář, ale ztratil víru. Když používáte rozum, tak je poměrně snadný ztratit víru. Rozum sám o sobě je poměrně silná víra a stojí přímo proti, jak se tady snažím říct, stojí přímo proti tomu mystériu, proti tajemství, proti iracionálnímu principu. Ten rozum se tváří, že všechno vysvětlí, akorát vás udržuje na poměrně úzkém prostoru. Co je za tím rozumem, to je velmi ohrožující a tam se nebudeme pouštět, protože řekneme, že to neexistuje. Takže my to máme takhle jako pěkně v té ohrádce. V tom vyrůstal Jung a zajímavý je, nemyslím si, že v tom by byl úplně tak výjimečný, protože všechny děti jsou velmi specifický a mají otevřený ještě ten druhý způsob vidění, ale on vlastně od malička vnímal to tak, že jsou ty osobnosti dvě, říkal tomu opravdu číslo 1, číslo 2. Číslo 1 by se dala považovat za osobnost, která má jméno, rozměr, je nějak limitovaná, patřila by do toho na tu fyzikální plán, jo, na tu fyzickou plán. Ta osobnost číslo 2 bychom mohli asi přiblížit k něčemu, co je duše, dneska bychom to tak asi řekli, a ta duše je opět protikladem té fyzikální pláně. Jo. Když jsme se o tom zrovna bavili, proč vlastně člověk, který zažívá změněný stav vědomí, nemá strach o život? Proč by ho měl mít? Duše nemá strach o život. To není jí vlastní. Jo, tělo ať se bojí. Protože je ohrožený samozřejmě, jako velmi. Jo. Stačí poměrně dost málo. A tělo jako ztrácí tady tu schopnost existovat. Ale duše ne. Jo, ta osobnost číslo je v jiném rozměru, je v jiných pásmech a v jiných vibračních sférách. V době, kdy se Jung narodil, tak pravděpodobně osobnosti číslo 2 se moc nepřálo, ale osobnost číslo 1 prostě dominovala. Když vyrůstal, tak možná bych mohl říct ještě jednu věc, která psychologicky mě přijde dost podstatná. Když jsem o tomhle mluvil s profesorem Machovcem, tak on říkal, víte, já jsem pozoroval životopisy géniů,
Nejrozvinutější pro nás byly ty osobnosti v tom 19. 20. století, jo? Tam ta historie to má relativně dobře zmáklý. A on říkal, což byl symptom té doby, on říkal, všechno to byly muži. Jak říkám, ženy vyšívaly. Prostě. No jasně, ale to už mluvíte o, to je první vlašťovka. To je první vlašťovka. A jí zaznělo Madame Curie. Jo? Pokud jste to neslyšeli. Slyšel jsem to dobře. Jo, jo, jo. Ale jinak jako, já prosím vás, nerad bych, abyste si mysleli, že mluvím nějak proti ženám. Já se tady snažím naznačit, v čem byla omezenost té doby. Ale Machovec si povšiml jedné zajímavé věci, když víc studoval životopisy tady těch chlapů, který samozřejmě teda měli vítr v plachtách a proto mohli žít ty úžasné životy, že tu genialitu na ně přenášela matka. Ona byla tím zdrojem. Jo? Ona tam vlastně vtiskala tu vášeň. Ona tam jako vytvářela vlastně určitý druh prostředí, který byl inspirativní pro toho muže, který tam vyrůstal. On říkal, viděl jsem tři znaky, které u všech těch lidí jsou shodný. Pak je jich mnoho odlišných, jo? Těma nemá cenu se teďka v tuhle chvíli zabývat, ale ty tři byly naprosto shodné. Za A, genialitu předává matka. Za B, otec musí být dostatečně slabý. Proč? Protože jinak toho syna vykastruje. Jo? Jinak mu nedovolí. Já nevím, jestli jste to někdy viděli, já miluju takový ty scény. Sedíte někde, přijde tam rodinka, je tam otec, syn a debata vypadá asi takhle. Co to děláš? Proč to děláš? Jak se na to polož to? Kam tam jdeš? Zas to zvrhneš? Zas to rozbiješ? Jo? Zkuste si představit, vyrůstat tady v tom, jo? A teď si ještě představte, tohle to samozřejmě není znak té síly, jo? To je spíš znak slabosti. Ale teď si představte ještě, že ta vehemence, kterou ten syn, nebo ten syn zažívá do toho otce, že ho skutečně, že mu jako zastíní to světlo, jo? Že skutečně mu nenechá se rozvinout. Ještě mnohem horší to samozřejmě je, znám těch případů poměrně dost, ještě mnohem horší je to, když ten otec je skutečně silný. Co ten syn vedle něj má dělat? Jo? Jak se má vlastně rozvinout? Takže ten znak, ten druhý, který je dost podstatný a důležitý, a u Junga je taky splněn, otec má být dostatečně slabý. Dostatečně jaksi nicotný. Aby, samozřejmě je v tom problém, jo? Ta nicotnost na jednu stranu uvolní ten prostor, ale zároveň nedá žádný směr, žádnou orientaci. Jo? Ideální je vždycky, když je to nějak vyvážený, ale já nevím, kdo žije ve vyváženém prostředí, to bychom tady asi takhle se nescházeli. Třetím znakem, to znamená, ten syn se může rozvinout, jo? Může se rozvinout. Třetím znakem, který je taky dost podstatný a ve všech těch případech, o kterých mluvil Machovec, je taky splněn, je poměrně zajímavý psychologicky, matka musí včas ztratit vliv nad tím synem. Jestliže ho totiž nestratí, tak toho syna zase spolkne. Tak jako to ten mateřský archetyp umí. Jo? On umí zrodit, vyživit a když zůstává čistě tím mateřským archetypem, tak znovu sežere to, co zrodil, protože samozřejmě ona je tím zdrojem. Jo. Vím, že Jung potom taky dokonce píše, že když mu jeho matka zemřela, tak měl dojem v tom zármutku, že snad zemřela trochu moc předčasně pro něj. A bylo zajímavé, že nějaký hlas, a říkal, že měl dojem, že to byl přímo hlas jeho vlastní matky, řekl, pro tebe právě včas. Jo? Neboť jinak by se mohlo stát, že vlastně z dětinští, jo, že z dětinští, že vlastně se nestane dospělou zralou bytostí. Musím taky poznamenat, a to je asi důležitý pro tu knihu, kterou chci tady představit, že Jung vlastně celý život, on se potom rozhodl, že bude studovat psychiatrii, protože ho zajímala jak přírodověda, tak filozofie. Oba ty směry v té době byly vlastně krajními protiklady, jako by se téměř nikde nepotkávaly. A mám takové podezření, že kdyby nebyla objevená subatomární fyzika, takže by dodnes
ty vědy byly od sebe velmi, velmi daleko. Dneska vděčíme subatomárním fyzikům, že nám vracejí zpátky filozofii, jako v té původní, jo, v té původní síle. Jinak by se z filozofie staly prostě plané nějaký žvásty, jo, které se vůbec netýkají reality. Ale subatomární fyzik přijde a řekne, všimli jste si toho, že objektivní realita neexistuje? A filozof řekne, o, to je klišé. To už dneska ráno klišé. A subatomární fyzik řekne, my to měříme, my to máme na monitorech. Jo? Ono to začíná být po této stránce vlastně velmi zajímavý. A znovu, jak říkám, se ty protiklady jakoby můžou potkat, ale v té době to tak nebylo. A Jungovi se zdálo, že když bude studovat psychiatrii, že by mohl tyhle protiklady vlastně nějakým způsobem propojovat. Jo? I když v té době psychiatrie vlastně nikoho nezajímala. Jo? Byl to obor, prostě budete se starat o lidský trosky, které jsou někde odložené prostě na smetišti a budete občas je posprchujete studenou vodou. Jinak je nechte někde zavřený. On byl právě zajímavý tím, že s těma lidma začal mluvit a zdálo se mu, že sice nerozumí tomu, co ti lidé vypráví, ale že to nějakým způsobem je reálný, že to vychází z něčeho skutečného, sice deformovaného, nepochopitelného, ale od někud jakoby pramení ten zdroj toho, co ti lidé přinášejí. Proto se teda začal věnovat psychiatrii a musím říct, že co já jsem u něj považoval za jistý druh omezení. S mnoha lidma jsem mluvil o Jungovi a říkám jim, přečtěte si ty věci, jsou fantastický. Někdy to ten člověk vzal vážně, že jo? Tak to opravdu odevřel, začal to číst a pak mi řekl, ale ono se to číst nedá. Já říkám, proč se to nedá číst? Já tomu vůbec nerozumím. Já tomu prostě vůbec nerozumím, říká ten člověk. Já mu trochu rozumím, jo. A myslím si, že ten problém spočívá v tom, ne v tom obsahu, ale v té formě. No, to, co Jung přináší obsahově, je velmi ryzí. A já musím sám teda jako přiznat, že v době, kdy jsem měl psychospirituální krizi, nebo jak se tomu tenkrát jsme nevěděli, že to je psychospirituální krize, já jsem si tenkrát myslel, že jsem tady za trest na téhle planetě, že se musím polepšit a potom přiletějí ty moji lidi a odvezou mě jako tam, kde jsem doma. Takže jsem tady chodil mezi takovýma androidama, bylo to dost těžký. Když jsem se s nima chtěl domluvit, tak se ukázalo, že to vlastně jako nejde. A najednou čtu Junga a tam přesně jako bylo to, co jsem já prožíval popsaný. Jo? Jako, že to je vlastně dobře, že to je v pořádku, jo? Že to patří do iniciace nějakého lidství a tak dále. Takže pro mě vlastně toto byl zdroj nějakého dialogu, takže ta forma mě vůbec jako nerušila. Navíc tu psychologii jsem studoval, tak jsem to trochu chápal, jo, o čem on tam jakoby mluví. Ale chci říct, že pokud chcete Junga studovat, tak, nebo vůbec se s ním nějak jako skontaktovat a nemáte takový motiv, jako třeba jsem měl já, záchrana duše, se mi zdálo docela silný motiv, jako, takže jsem se tomu fakt věnoval. Ale pokud tohle to vlastně jde mimo vás, tak možná narazíte právě na jistý druh akademičnosti, který vás odradí od těch knih. Budete se ptát, on má velmi zajímavý způsob. Jo? On vlastně jako v 50 stranách vás seznámí s historií nějakého symbolu od pravěku až po současnou dobu. Vychrlí na vás desítky, stovky nějakých příkladů a vy nevíte proč. On jako vrství ten materiál. Jo, takže tady tento říká, takhle támhle tento říká, takhle v antice přišli tady s tím, Řekové říkali támhle to, v Římě se to proměnilo, tady v to. Čtete to a říkáte si, proč to říká? Proč o tom mluví? To zjistíte na poslední straně, v posledním odstavci. Když to celý jako přechroustáte. A on vám to řekne dvěma jednoduchýma větama. Jo? Možná, kdybyste si přečetli rovnou ty dvě věty, že by vám to stačilo. Ale já mám podezření, že tohle to vlastně vychází z dvou věcí, z dvou skutečností. První je ta, že Jung měl zkušenost, kterou těžko mohl s někým sdílet. Myslím si, že bychom dneska mohli říct, že to byla zkušenost jakéhosi hlubokého zasvěcení do tajemství nevědomí, neboť on jakožto psychiatr se zachoval velmi zvláštně. On vyslovil takový přání, rád bych sám na sobě zažíval to, co zažívají moji pacienti. Nevím, který doktor si to přeje. Na onkologii například.
tak jako seděl doma, modlil by se, rád bych zažíval to, co moji pacienti, abych jim také dobře porozuměl. Jung toto přání vyslovil a ono mu to bylo splněné, takže prostě prožil 6 let, se potácel v nějakých schizofrenických stavech, kdy těžko rozlišoval mezi tím, co je vlastně realita a co je vize, co je záplava nevědomí. Kupodivu se v tom teda úplně nestratil a to je zkušenostní materiál, který, díky kterému jsem mu asi jako rozuměl, nebo on rozuměl mě, když jsme spolu tímhletím způsobem komunikovali a četl jsem ty jeho knihy. On vlastně zažil, co to je přijít o zdravý rozum. Napsal o tom knihu, kterou taky doporučuju, ale ta už je skutečně pro vážný zájemce, jmenuje se Červená kniha, kterou on původně vůbec nechtěl vydávat. Řekněme, že to byl deník, který si jako kdyby zapisoval ze svým průchodem, jo, ze zážitků z toho průchodu nevědomí. Jako když pojedete někam a budete si malovat takový skici, tak on to celý vlastně zapisoval. Když máte v ruce červenou knihu, tak můžete uvidět, co to znamená boj o zdravý rozum. Myslím o tom opravdu jako zdravý rozum. Když vás unáší proud nevědomí a vy vlastně bojujete o nějaký typ formy, abyste se vůbec udrželi v nějakém rámci ještě trochu konvenční reality. Jo, když ve skutečnosti lítáte někde prostě mezi Marsem, Saturnem a Neptunem. Takže v tomto smyslu je ta jeho zkušenost samozřejmě velmi specifická. Málo který psychiatr nebo konvenční lékař tuto zkušenost má. Když ji má, tak většinou opouští to pole té profese. Jo, stane se třeba etikoterapeutem. Protože už nemůže předepisovat lidem léky. Jo. Mě dneska, představte si, dneska mi přišel dopis od mojí kolegyně. Po psychospirituální krizi, že si nevěděla, co má se sama se sebou dělat, tak jí prostě její kolegové namixovali takový jako dobrý mix, 6 různých léků. Říkala, beru to už asi 8 let. Jsem jako v pohodě, no. Akorát tak jako pod dekou. Po 8 letech tady tohoto martýria přijde konečně k nějakému normálnějšímu doktorovi a ten jí řekne, helejte se, nemůže ten problém být právě v té medikaci? Zajímavá otázka. Sundali medikaci, říká, nechali jsme jenom opravdu stopy. A ona píše, já si připadám, že znovu žiju, že znovu dejchám vzduch, že znovu prostě vidím barvy, jo. Jako... Je to zvláštní, říkám, ten, kdo si projde něčím, čím procházel Jung, tak už asi tyhle tendence nemá. Chránit lidi před jejich vlastním duševním prožitkem. Proč by jim ho měl brát, když sám ví, co to přineslo jeho životu? Tak to je jedna věc. A druhá věc je, ta je samozřejmě daleko, daleko komplikovanější. Dneska už jsme schopní a i ochotní i o těchto svých věcech, i když často mi za mnou přijdou klienti a řeknou, hledajte se, o tomhle asi můžu mluvit jenom s váma. Ani doma o tom mluvit vlastně nemůžu. Všimněte si, že i tam jsou určitý druhy konvenčních zábran, často pochopitelných, proč by se měl někdo bavit s tím druhým o tom, co mu říká jeho babička, že jo? Která už zemřela. Proč? Proč by to toho druhého mělo zajímat? Jo? Co mu na tom vlastně jako, co si na tom řeknou, co jim to jako přinese? Takže v tomto smyslu bych řekl, že Jung těžko mohl přijet na konferenci psychiatrickou říct, tak podívejte se, měl jsem vizi takovouhle, jo? Z vesmíru takový mrak, krve, přelilo to celou planetu. Jo? Myslím, že už v tu chvíli by jako tak nějak ho odváděli někam, jako děkujeme, pane doktore. Rozumíte, doba se samozřejmě v tomhletom smyslu výrazně posunula, ale on byl asi zřejmě v té situaci, teď to myslím jako v lidské situaci, že byl jako naplněný určitým obsahem a jak to sdělit, jakou formou to sdělit akademický obci, protože samozřejmě dneska, nevím, jak by to řešil dneska, já jsem třeba, když jsem vlastně řešil tuhletu otázku, jak jsem si řekl, tak já buď můžu, jako, byl jsem na 2 nebo 3 konferencích, na 3 jsem měl dokonce i nějaký vystoupení, pak za mnou přišel ten šéf té konference a řekl, víte, nezlobte se, já vám to musím říct, jako v kuloárech se o tom vašem vystoupení mluvilo. Nejčastěji jsem zaslechl adjektivum obskurní. Já jsem mu říkal, co to je obskurní? Víte, já vlastně sám přesně nevím, ale mám dojem, že jako lichotivé to není.
Aha, tak obskurní. No. Tak jo. Já se přiznám, že jsem se tam nudil k smrti. Jo, protože jako přišlo mi to skutečně jako velmi páprdovský, velmi suchopárný a velmi nerealistický to, o čem tam ty lidi mluvili. Jo. Mně se zdálo, že občas usne ten řečník sám. Takže myslím si, že ten problém, který musel řešit Jung, spočíval přesně tady v tom. Byl příliš dítětem své doby na to, aby mávnul rukou nad akademiky, nositeli oficiální pravdy. Jo? Nositeli oficiální, jak si bych to řekl, náležitosti. Jo? Toto je náležité, protože to schválil prostě tady ten kongres. Proto ten jeho styl je tak specifický, ale vydržel tomu být věrný celý život. Celý život psal ty knihy takhle. Jo. Jediná výjimka byla, už jsem o tom někde taky mluvil, je kniha, kterou napsal bezprostředně po klinické smrti, kterou prošel, a myslím si, že to musel být velmi silný zážitek, velmi silná zkušenost, protože klinická smrt, aspoň tak, jak ji popisuje on, mu skutečně otevřela další ještě rozměry toho nevědomí. A zároveň zažil, když to řeknu, nevím, jestli tu, možná, že tu příhodu znáte, já ji řeknu velmi, velmi jako ve zkrácený verzi. On prostě si zlomil nohu, měl nějakou otevřenou zlomeninu nohy, přivodilo mu to infarkt, ten infarkt přivodil klinickou smrt a on celkem s velkou úlevou opustil tělo. Vylítnul někam na oběžnou dráhu, zhruba takhle, v té výšce to asi mohlo být. A velmi si to užíval, popisuje tam konečně, prostě jsem cítil nějak něco jako zajímavějšího, než tam dole. Smilo to ze mě všechny lidský peripetie, všechny takové ty věci, do kterých se tady člověk zaplejtá. Najednou vidím chrám vytesaný do kamene, před ním medituje nějaký muž. Cítím, že toto jsou moji lidé. Teď já mohu jít za nimi a já se mohu ptát. Ten člověk, za kterým celý život všichni chodili a furt se na něco ptali, že jo? A on teda věděl, co jim na to má říct, ale sám by se taky býval potřeba někoho zeptat a net moc neměl koho. A tady najednou to bylo. Jdu zatím, jdu k tomu chrámu, chci klást ty otázky a najednou ze země přijítne nějaký chlapík v oděvu antického lékaře a říká, na zemi se začínají ozývat protesty proti tvému odchodu. Prý, máš ještě tam dole nějakou práci. Takže on se rozhodne, aha, tak takhle, no dobře, takže se teda jako vrátí. Vrátil se zpět. To, co popisuje, je vlastně velmi zajímavý. Já to zase vezmu jenom bezkrácený verzi, protože bych vám vřele doporučoval to prostudovat. Jo. Je to jako neuvěřitelně zajímavý. Ale v té zhuštěné podobě je to tak, že říká, že nikdy v životě předtím nezažíval takovýhle utrpení. Existovat znovu v těle se mu zdálo jako něco nesnesitelného. Tíha, časovost, ta omezenost, jo? Ty jsme o tom zrovna mluvili s kolegou před tou přednáškou, já jsem říkal, jestli něco platí o lidském životě, myslím tady, na té fyzikální pláni, takže je absolutně omezený. Člověk je tady ve všem omezený. Myslím ta duše, jo, je ve všem omezená. Na cokoliv prostě je naprosto stlačený, opravdu komprimovaný, velmi, velmi tvrdě omezující a omezený. Tohle on po tom zážitku bezprostředním, kdy se vrátil vlastně z toho stavu, kde už byl v těch svých jako božských úrovních a znovu se do toho musel celý jeho zapíst, říká, že to trvalo několik měsíců a že nebyl schopný na nic se soustředit, přijímat potravu, omdlíval prostě, jo, jako cítil jenom odpor vlastně, jenom odpor k té existenci. Zároveň to je zajímavé na tom procesu, jo. Ještě bych chtěl bych být u toho, protože říká, že někdy v noci, tak třeba mezi čtvrtou a pátou hodinou, třetí, čtvrtou, se jako probíral. Znovu byl tam v tom nebi, to se mu hodně líbilo. Byl schopen přijímat potravu, kterou mu poskytovala nějaká hospodyně. A že u té hospodyně cítil, že zároveň je to jakoby matka země. Že ona mu sice ohřejvala polívku, ale on říkal, cítil jsem jaksi substrát všeho ženství, všeho jaksi,
co Matka Země přináší nám pozemšťanům. Já bych chtěl by u těch rozhovorů, si ta paní nebyla moc, jako věřím tomu, že to byla normální hospodyně, která uměla uvařit dobrou polívku a uměla umí jako dobře ohřát, ale jestliže zároveň k ní mluvil jako k Matce Zemi, možná se z toho mohla být trochu zmatená. Hodně bych chtěl u tohohle být, to podle mě by muselo být jako, myslím, že to někdy zahrajeme jako vizitu. Sjardo. No a on říká, že vlastně postupem měl to štěstí, já jsem mluvil s víc lidma, který prošel klinickou smrtí a většina z nich už chtěla pryč. Jinak by asi nechodili k psychoterapeutovi. Ale nemohli. Dokonce oni mi říkali, to nebylo moje rozhodnutí. Mě to natlačilo zpátky. Jo. A je to třeba 10-15 let po té klinické smrti a oni do dneška to nemají zpracovaný, protože to cítí jako násilí. Jo. Už chtěli být pryč, ale musí tady prostě, musí tady zařezávat. Jung měl to štěstí, že aspoň to bylo jeho rozhodnutí. Pak musím říct ještě jednu věc, která se mi zdá na tom teda neuvěřitelně zajímavá. Zjistil, že ten chlap, který za ním přilítnul, je jeho ošetřující lékař. A protože Jung v té době už byl poměrně zasvěceným mystikem, tak z nějakého záhadného důvodu, který nikde moc nevysvětluje, on říká, že to proto, že měl na sobě ten oděv toho mystického lékaře, když za ním přilítnul, že věděl, že to bude život za život a že život tohoto lékaře je tedy v ohrožení. Snažil se to tomu muži vysvětlit, marně, a říká, že v momentě, kdy Jung se probral z toho komatu, tak se skutečně tomu lékaři udělalo zlé a ve chvíli, kdy se Jung postavil na obě nohy, tak ten lékař opravdu zemřel. Zajímavá prostě shoda okolností. Ale popisuje, a to se mě na tom zdá vlastně nejzajímavější, že se postupně naučil přijmout znovu tu existenci, přijmout ta omezení a říká, že tak, jako to bylo nejhorší v období jeho života, tak po něm následoval skutečně jaksi velmi harmonický stav, kdy pochopil, že peklo z tohohle života si děláme svými odpory vůči těm omezením, do kterých vstupujeme ale dobrovolně. Jo? Ale potom to je stejný, jak vám řeknu, hele, zahrajeme se na slepou bábu, to bude hezký, neuvidíš. To by mohlo být zajímavý, no? Akorát pak fakt nevidíš. Jo? A neví, jak to bude trvat dlouho. Takže, ale říkaj, ale pak si užiješ ten zrak, pak to bude krásný. No? Ale ve chvíli, kdy hraje tu slepou bábu, tak si to jako většinou říká, no, to mi odvažte mi to, mě to jako nebaví. Že? Takže to omezení nemáme vlastně rádi, ačkoliv ho podstupujeme dobrovolně. On se naučil to všechno přijímat, říká, vzdal jsem se veškerých odporů a konečně jsem začal cítit štěstí. Konečně jsem začal cítit něco, co jsem do té doby neznal. A proto doporučuji ještě jednu knihu, i když taky asi možná může být náročná, jmenuje se Odpověď na Joba. A tam vedle místo toho akademického stylu cítíte spíše vášeň člověka, který prošel klinickou smrtí, který se vrátil zpátky do života a trochu už ho ty akademici taky nebaví. Už trošku na ně kašle. A myslím si, že tato kniha, o které teda dneska bych se chtěl zmínit, aspoň okrajově, je knihou závěrečnou v tom smyslu, že dospěl tímto svým postupným jaksi zráním k tomu, že nakonec ten akademický svět opustil úplně. No, vlastně úplně ho opustil. Mám dojem, že to mohlo být tak zhruba 2 roky před jeho smrtí. Za ním přišel nějaký novinář, udělali spolu rozhovor. Ten rozhovor byl odvysílaný v televizi, to BBC. Měl ohromný ohlasy, protože to, co celou dobu Jung zároveň zjišťoval, a moc se mu to jako nelíbilo, v podstatě to bylo v rozporu s tím, kam byl on nasměrovaný svojí pozorností, tak vlastně zjišťoval, že nejvíc mu rozumí ti nejobyčejnější lidé, kteří žijou ten život právě, neoproštěný od té reality. Jo. On tam popisuje, že jednou za ním přišla nějaká paní, která neuměla ani pořádně psát. A on jí říkal, co ode mě vlastně chcete. Popisuje ji jako takový poměrně jako ubohý stvoření. A ona říkala, já čtu vaše knihy. On říkal, vy? Vy čtete moje knihy? Proč je čtete? A ona řekla, to je můj chleba.
Jo? Občas k němu tyhle ty informace přicházely, ale pravděpodobně jim nevěnoval takovou pozornost. Jo? Protože, jak říkám, myslím si, že hlavní pozorností byl zaměřený na ten akademický svět. Ale ten rozhovor, který byl odvysílený v televizi, oslovil poměrně široké množství lidí, široký publikum, a najednou začali psát právě obyčejní lidi. Akademici se na něj dívali vždycky skrz prsty. Nikdy ho mezi sebe vlastně nepřijali. A najednou říkají lidi, on mluví o mém životě. Jak je to možný? Já ho neznám, toho člověka, ale on mluví o mý duši. On mluví z mojí duše. On vypráví o tom, co já prožívám. Jak je to možný? Jak se tohle mohlo stát? Přišel chlap, druhý, který řekl, hele, byl to nakladatel, šel za tímhle tím novinářem, který udělal ten rozhovor, a řekl mu, hele, ty se s tím Jungem znáš, běž za ním a řekni mu, ať napíše knihu pro tyhle lidi, pro ty obyčejní. Oni nejsou hloupí, oni jsou velmi inteligentní, nepotřebují vzdělání akademický na to, aby chápali život, jo? Aby chápali, jako co to je láska k moudrosti. Novinář se šel teda za Jungem, 2 hodiny mu vysvětloval ten záměr, Jung řekl ne, trpělivě ho vyslechl a pak řekl ne. On tam píše, že každý, kdo Junga trochu znal, tak věděl, že důkladně promýšlí svoje kroky, ale jakmile se jednou rozhodne, tak to vlastně většinou nemění. Takže to respektoval, šel domů. Ale ono je právě na tom zajímavý, co ten Jung vlastně zároveň přináší, respektive co jako jeden z prvních ukazuje, dneska už to vlastně víme daleko lépe, že naše vědomí málo kdy říká poslední slovo, i když by rádo. Obvykle se k tomu všemu vyjadřuje ještě nevědomí. A teprve potom je to celý. Takže Jung řekl své ne a v noci měl sen. V tom snu mluví k ohromnému množství lidí, někde v přírodě, někde mimo ty struktury civilizační. Je jich tam neuvěřitelné množství a všichni mu rozumí. Všichni mu naprosto v pohodě rozumí a vlastně cítí je to. Tak zavolal novináře a říká mu, hele, tak jo, tak to napíšem. A píšem to prostě tak, aby tomu lidi rozuměli, aby tomu mohli rozumět, aby to bylo přístupné. A vlastně vám bych dal takový úkol. Vyberu si 5 autorů, já sám napíšu 1 stať, protože je to rozsáhlý, to, co potřebujeme vlastně zpracovat. Já každému tomu autorovi dám určitý úkol, ať zpracuje nějaký téma. A vy byste byl prostředníkem mezi těmi autory a tím nakladatelstvím. A vy budete mít poslední slovo. Když vy tomu nebudete rozumět, tak to v té knížce nebude. On tam píše, já jsem ze začátku prý byl velmi polichocen, že jsem dostal takovouhle roli. Než jsem pochopil, že Jung si mě vybral jako představitele toho průměru. Jako by mu řekl, chlape, jestli tomu nebudete rozumět vy, tak to tam nebude. Takže ale říkal, když jsem to nepochopil, tak ze začátku moje ego teda hodně trpělo, ale potom jsem si tu roli užíval. A skutečně jako přeze mě neprošlo nic, čemu jsem nerozuměl. Myslím si, že je ještě hodně důležitý, proč Jung nazval tu knihu Člověk a jeho symboly. Řekl jsem si dneska ráno, když jsem meditoval o tom, na co bych chtěl upozornit z této knihy, musím říct, že skutečně ji vřele doporučuji každému, kdo koho zajímá život, kdo koho zajímá nějaká reflexe. A opravdu se nemusíte bát, že byste tomu nerozuměli. Možná tomu budete rozumět až tak, že se vám to nebude líbit. Ale proč člověk a jeho symboly? Protože symbol je jedna z věcí, která skutečně jaksi neodmyslitelně patří k lidskému životu. Já jsem se tady zmínil o tom, že existuje na jedné straně vědomí a na druhé straně nevědomí. Bohužel v drtivé většině případů mezi vědomím a nevědomím není moc velká komunikace. Vědomí má tendenci samo do sebe se uzavírat ve svých pravdách, ve svých přesvědčeních i ve svých předsudcích. A nevědomí
to trpělivě kompenzuje. Ať už sny, vizemi, bohužel i některými událostmi v našem životě. Někdy jsou to i nemoci, jinak se to třeba kompenzovat nedá. Někdy jsou to velmi nepříjemné události, které nás zastihnou v našem životě. Ale takhle nějak probíhá, řekněme, nevím, jestli je to komunikace, ale spíše soužití. Jo? To, ta koexistence, vědomí a nevědomí. A dost často to se stává, že když nevědomí potřebuje se spojit s tím vědomím, tak se vynoří v podobě symbolu. Symbol je něco, co jsme si nevymysleli a proto to taky tak vnímáme. Vnímáme to velmi často jako, nechci říct jako osvobozující, ale jako úlevný a propojující, protože teprve skrze symbol můžeme uvidět některé souvislosti. Jo? Ten původní význam slova symbol je vlastně vrženo zároveň, jo? Symbolein, je, že mnoho různých částeček je zároveň vrženo do prostoru a tím tvoří ten symbol. Když sen je typický symbol, jo? Sen má vždycky symbolický charakter, a je podstatný upozornit na to, že sen nikdy nemluví na jedné rovině, ani nemluví k jedné rovině. Vždy mluví k mnoha úrovním naší bytosti. Jo? Proto vlastně žádný výklad snu nemůže být úplně špatný. Jo? My potřebujeme spíše ty výklady připojovat jeden k druhému, abychom ten symbol, jako ten květ, vlastně uviděli. Jo, v jeho rozvinutosti, v tom, jak on se vlastně rozvíjí. Proto symbol má osvobozující charakter i v tom případě, že je třeba negativní, respektive, že nevěští nic dobrýho. Jo? Zrovna ráno, když jsem meditoval o tom, tak jsem si říkal, podívejte se na symbol hákového kříže. To je symbol. Jo? To si ani nikdo nevymyslel. Já vím, že když nám jsme byli jako v pubertě, jak říkali, že ten Hitler vymyslel. Nevymyslel, je to svastika. Je to starý, prastarý symbol, který byl vždycky spojený se sluncem a vlastně ukazoval jakýsi zvláštní vztah mezi světlem a temnotou. Hitler ho jenom vlastně zvláštním způsobem jakoby deformoval, respektive přetvořil tak, aby vyhovoval jeho nevědomým záměrům, ale byl mocný. Jo? Ten symbol vlastně, kdyby mu býval někdo rozuměl, když se objevil, tak si mohl uvědomit, že vrhne lidstvo o 2000 let zpátky. Do ohromné regrese, což se taky stalo. A ten symbol to naznačoval. Jo? Já třeba mám dojem, že pro dnešní dobu je velmi zajímavý symbol Supermana. Kdybychom o tom přemýšleli, kdybychom zkusili se zeptat, co znamená symbol Supermana, možná by se nám to nelíbilo. Jo? Svým způsobem je to sen o všemocnosti vědomí. Rozumíte? Sen o všemocnosti vědomí, proto je to symbol. Jo? On symbolizuje ten zvláštní druh lidského předsudku, že jako někdo si připne nějaký štít a může něco chce, jako, rozumíte? O tom přece sní vědomí. Nevědomí ví, že to je blbost, ale nevědomí nemá jinou možnost, než jakoby vytvořit tenhle ten druh symbolu. A my jenom vidíme, jak jsme tím symbolem svým způsobem jaksi posedlí. A doporučuji všem, který by to zajímalo, první obraz Supermana se objevuje ještě v době, napsal to Alfred Jarry. Ta kniha se jmenuje Nadsamec. Vřele vám ji doporučuji, vůbec není dlouhá. Je velmi plnotučná. A Jarry ještě si dovoluje komentovat ten symbol. Jo? On si ho dovoluje ještě komentovat a to samozřejmě značně ironicky. Jo? Jarryho komentář je ironický a Jarry sám zřejmě o tomto symbolu leco svěděl, protože jsem četl, on umíral mladý Jarry a říká se, že když Alfred Jarry umíral, tak si zavolal svého ošetřujícího lékaře, požádal ho, aby mu podal párátko. Alfred Jarry přelomil to párátko a se šťastným úsměvem zemřel. Myslím, že se zachoval jako vědomý Superman. Jo, on to jako kdyby rovnou komentoval, ale říkám, to je jenom na okraj. Jo, mám dojem, že v poslední době tenhle ten symbol, on už tady je s náma dlouho a nevím, jak dlouho nás ještě bude bavit. Pravděpodobně tak dlouho, jak dlouho budeme věřit tomu, že vědomí je všemocné. Ale chtěl jsem ještě nabídnout to rozlišení, který Jung tam taky ukazuje a vlastně je dost podstatný. A měli bychom
měli bychom to vědět, protože my jsme spíše zaplavováni znaky. A mnoho lidí se dokonce domnívá, že symbol a znak je totéž. Ale není to pravda. Znak je něco, co vytvořilo vědomí. On tam uvádí výborný příklad. Například Volkswagen. To je znak. To si vymyslelo vědomí. Jo? Možná, že víte, že když se třeba vytváří nějaký logo, tak pokud jsou lidé vědomější, tak se obvykle snaží, aby do toho loga proniklo právě něco symbolického. Jo? Protože vědí, že to bude univerzálnější a bude to víc oslovovat lidi. V reklamách, jo? Je to velmi častý. Jo? Nechápu, kdyby jsme se na tím chvíli zamysleli, tak nám přece musí dojít, že cigareta a svoboda spolu vůbec nesouvisí. Jo? Přesto jako ve všech reklamách o cigaretách se zdůrazňuje volnost, svoboda a nezávislost. Jo? Jako, pokud bychom tohle chtěli jako analyzovat rozumem, tak přece musíme jasně dospět k tomu, že to je absolutní blbost. Není tady nic jako zoufalejšího než závislý kuřák, jo? Který mu vzali už i ten tabák. Už kouří jenom nějaký chemický prostě bytomosti smradlavý. Přesto jako je urášen představami o svobodě, nezávislosti a já nevím ještě čem, nějaký identitě a tak dále. Jo? Tam je, a je to vždycky samozřejmě velmi účinný. Jo? Ty reklamy jsou o to účinnější, o co lépe, jak si se dotýkají těch nevědomých struktur, které nás vždycky samozřejmě ovládaly a ovládat budou. Zatímco znak je něco, co pochází čistě z vědomí, je to, řekněme, spíše vykonstruováno a proto to nemá tu výpovědní hodnotu, respektive nemá to ten dosah. I když by rádo, jo, i když by to tak chtělo. Konec konců, proto taky nakonec každý, kdo aspoň trošku je vědomý, tak tu reklamu si ani nepustí. Jo, protože jako mu budou říkat něco o svobodě, tak se zeptá, co tím jako myslejí. Pak zjistí, jo, to je tenhle ten s těma holínkama, s tím kloboukem. To je ta svoboda. Aha, tak jo, tak děkuju, nashledanou. Jo, protože o tom bude aspoň trochu vědomě uvažovat. Tedy symbol, proto asi zvolil tenhle název. Jo? Člověk bez symbolu vlastně existovat nemůže. Já se domnívám, že v současné době nejzajímavější symbol, který tady máme, obecně se mu říká transformace. Obecně se tomuhle symbolu říká transformace. Je to symbol. Je to symbol, který už vlastně v sobě nese mýtus. Jo? To je tak silný symbol, že už kolem sebe vlastně vytváří mýtus. Mýtus o transformaci. Mimochodem, nevím, jestli to víte, mě to teda úplně nadchlo, já jsem to netušil. Ale celá myšlenka a celá vize vodnářského věku pochází od Junga. To jsem fakt netušil. Já jsem si myslel, že to je jako prastará vlastně idea. A teď jsem četl v nějakém sborníku, že tuhle tu myšlenku vlastně poprvé nikde jinde se vůbec neobjevuje, ale v knize od Junga, která se jmenuje Aion, kde popisuje právě křesťanský 2000 let, mluví o nastávajícím věku vodnáře a naznačuje jakýsi druh změny, ke kterému má dojít od vodnářského, od křesťanského paradigmatu k tomu vodnářskému. On je otcem týhletý představy, ale to není podstatný. Podstatný je, jakým velmi mocným způsobem se ta představa ujala. Protože vy můžete sázet semena do betonu, kolik chcete. A budete překvapeni, že toho moc nevyroste. Ale tohle semínko se ujalo velmi dobře. To znamená, že nějakým způsobem musí odpovídat skutečnosti. Jo, takže já se domnívám, že jeden z nejvýznamnějších symbolů skutečně je transformace, proměna od někud někam a to, že tvoří určitý druh mýtu, kterým v současné době žije vlastně lidstvo, znamená, že to je, o tom se Jung v téhle knize taky zmiňuje, říká, že lidstvo nemůže žít bez živého mýtu. Ne mýtu. Jo, bez toho můžeme žít v pohodě. Ale živý mýtus je to, co vlastně může lidi naplnit a znovu sytit duše, protože jsou vyprahlí. Živí je a sytí je nějaký smysl. Tak to je vlastně to, na co on tam velmi silně upozorňuje. A poslední věc, kterou bych o téhle knížce ještě chtěl říct, než se teda pustíme do nějaké diskuze.
Poslední věc, kterou bych chtěl ještě říct, se mi zdá nejvýznamnější, protože jsem si říkal, jak jsem tady řekl na začátku, člověk neví, že píše knihu 10 dní před smrtí. Přesto tuší, že už moc knih asi nenapíše. To si myslím, že v 86 letech celkem už člověk může, jako, může chápat. Mimo jiný, musím teda ještě říct, jak jsem tady mluvil o té mistrovské smrti toho Indiána, že smrt Junga taky nebyla k zahození. Aspoň to, co o ní vím. Říká se, že ten jeden z těch novinářů, nevím, jestli to nebyl zrovna tady ten, s ním mluvil, byl to poslední rozhovor, který proběhl, říká, že když zpětně si vybavuje ten rozhovor, že Jung už musel vědět, že je to poslední rozhovor, který spolu mají, údajně byl oblečen v nějakém obředním rouchu a už to byl starý člověk, který mu rychle docházely síly, takže po hodině ten novinář řekl, já vám děkuju, já už se jako budu dekovat, a Jung mu řekl, ne, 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 buďte tady, jak dlouho chcete. Jo, a když se spolu loučili, že cítil vlastně určitý druh něčeho posvátného. Říkají lidi, kteří, že v době, kdy umřel, tak tam byl jeho syn a jeho dcera s ním v tom domě. On prý skolaboval ten jeden den a když se z toho kolapsu probral, tak řekl svému synovi, dojdi do sklepa a přines nejlepší víno, který tam máme. To spolu vypili a druhý den se ponořil do knih a když k němu přišli, tak už tam jako nebyl on, už byl jako pryč. A ten den údajně zuřila nad jezerem velká bouře a ten syn řekl, ten bratr řekl té sestře, řekl jí, otec se loučí. Tam bych řekl, že jako tuto smrt bychom si mohli přát. Lepší než LDNK. Myslím, že výrazně lepší. A jak říkám, mě nejvíc zajímal ten samozřejmě všechny kapitoly jsem si přečet jako s velkým zaujetím, ale nejvíc mě zajímalo to, co jsem jaksi vnímal jako poslední, možná poselství, jestli bychom to tak mohli říct. Co tak člověk si tak píše jako pro ty lidi, když v podstatě odchází, celý život teda věnoval té práci nějakému druhu mise, s čím teda jako odchází, co bude ta tečka, nebo co bude před tou tečkou. Byl jsem docela napnutý, nečekal jsem nějaký vtip. Čekal jsem něco silného. A představte si, není to myšlenka, která by se u Junga objevila poprvé, ale zároveň se u něj objevila naposled. A mám dojem, že je velmi, velmi jaksi významná a neznám moc lidí, který by ji fakt chápali. Ale řeknu jí, předám jí. On říká, když celý život jsem studoval nevědomí, projevy nevědomí a vše, co je s nevědomím spojeno, musím konstatovat, že za tím, čemu říkáme nevědomí, je naprosto zřetelné určité vědomí. Je tam nějaký subjekt. V 60. letech se tomu říkalo světlo na konci tunelu. Je tam nějaký subjekt. Je tam subjekt, který disponuje vědomím a disponuje určitou mohoucností. To je ten subjekt, který způsobuje naše duševní stavy. To je ten subjekt, který způsobuje naše fyzické symptomy. To je ten subjekt, který nám někdy cestu otvírá a jindy nám ji zase zavírá. My musíme připustit, že lidstvo nebude moci vstoupit do nové fáze svého vývoje, pokud nepochopí, že tento subjekt má všechny vlastnosti subjektu, primárně autonomii, kterou všichni tak jako, řekl bych, často se mi zdá poměrně dětinsky, si nárokujeme pro naše ega a nepřiznáváme jí této síle, který říkáme nevědomí. To je poselství Jungovo. A nedávno jsem se dočetl, že ty holotropní psychologové taky říkají, že vlastně dneska v době, kdy se lidstvo stalo geologickým činitelem, o tom Jung ještě jako tušil, ale ještě to nevěděl, my už to dneska víme, my jsme geologický činitel, takže ti holotropní psychologové říkají, my nevíme,
jaká bude naše budoucnost. Ale jasná je jedna věc. Věk chytré opice skončil. Chytrá opice nemá budoucnost. Rozhodně ne. Jo? To je to, o čem nepřišli diskutovat ty děti. Oni o tom nepřišli diskutovat. Přišli to jasně manifestovat a demonstrovat. Takže se mi zdá, že Jung v 60. letech, když vlastně odcházel z tohoto světa, tak pokud měl potřebu něco ještě zdůraznit, měl potřebu zdůraznit to, že tento subjekt, ať už mu říkáme jakkoliv a vnímáme ho v jakýmkoliv kontextu, musíme mu přiznat jeho vlastní autonomii. A možná, že tím teprve zahájíme skutečný dialog. Nemyslím jako diskuzi, ale dialog. Jo? Protože tím se možná můžeme začít stávat partnery tohoto subjektu. Tohoto, který je sám samozřejmě v nás samotných. Kde ho chceme nacházet jinde, než v sobě samotných. Takže proto bych vám tuto knihu chtěl vřele doporučit. Nechtěl jsem jít podrobně se tady probírat těma kapitolama, musím říct, že tam je fantastický od Marie-Louise France popsaný, co je individuace, jo, aby si to člověk lépe dovedl představit. Od jiný autorky je tam konkrétní příklad, jak vypadá individuace. Jo. Od jiného autora je tam krásný, vlastně, krásný exkurs do filozofie přírodních národů. Jo. Řekněme, že ten obraz, který je podán o člověku a jeho symbolech, je velmi komplexní, je skutečně velmi promyšlený a má svoji kompetentnost. Dneska možná ještě mnohem víc, než v době, kdy ta kniha byla napsána. Takže to je teda moje zpráva, moje reklama na tuto knihu. A zajímá mě, co k tomu máte vy, jo? Co třeba nebylo na tom pochopitelné, čím byste to chtěli ten obraz nějak doplnit a případně nějak rozšířit. Jo, tak to děkuju. To jsem rád, že se mi tady to povedlo nějak předat. Já bych řekl, že v tomhletom on je, protože když vlastně zkoumáte, já jsem nechtěl jít tady do těch jako detailů, ale samozřejmě, že hodně lidí spojujou Junga a Freuda. Je to jako velký omyl. Někde jsem čet krásnou takovou jako formulaci. Freud sám sebe jistě považoval za velkého osvícence, ale ve skutečnosti byl jeden z posledních velkých redukcionistů, jo, kteří vlastně redukují tuto mohoucnost a právě nepřiznávají tomu subjektu tu jeho autonomii. Jo. On celou dobu mluví o symbolech, ale vlastně používá znaky. Takže... No, já se omlouvám zastáncům Freuda. On, jak já jsem, když jsem se o tom bavil s psychoanalytikama, tak oni mi říkají, kdyby Freud nebyl zásadním způsobem reformovaný, tak analýza už dávno nemohla existovat. Oni ho museli samozřejmě výrazným způsobem posunout. A tak dneska už jako taky i oni chápou věci, které Freudovi zůstaly utajené. Ale mě fascinuje vlastně to, že Jung jakoby otevřel znovu to propojení s tím reálným životem. Jo. Proto on jel k těm indiánům. Jo. Proto on jako projel tu Afriku. Jo. Nechtěl si o tom číst nějaký knihy. Jo. Chtěl to zažít, chtěl tam být, chtěl s nima mluvit. Vím, že jsem četl dopis, který on píše nějakému apačskému náčelníkovi a píše mu něco, co na těm trochu zůstává rozum stát ještě i dneska. Jo. On mu říká, často na vás u nás doma myslím. Myslím na to, jak pomáháte slunci putovat po obloze. Myslím na vaše rituály, kterým pomáháte slunci, aby putovalo po obloze. Je úžasný, že to děláte. U nás už se tomu skoro nikdo nevěnuje. Jo, on ještě uměl tady ty věci vlastně jako dobře uvidět a právě proto asi nám i pomáhá v tom, jako v tom propojení, jo? Když dneska vlastně se chceme nějak opravdu, jako myslím, účinným způsobem propojovat s těmi duševními základy, to znamená s tím, co nacházíme u přírodních národů, tak samozřejmě často, když bychom neměli tlumočníka, tak bychom asi nechápali, proč oni dělají některé věci, nebo proč jiné věci nedělají. Jo?
mnoho věcí, kterýma se setkáte prostě jedna ku jedný, tak musíte samozřejmě odmítnout, protože jsou jako příliš brutální a příliš nepochopitelní. Ale ve světle duševních skutečností najednou jsou daleko, daleko pochopitelnější. A já mám hodně rád, pardon, ještě jenom řeknu, mám hodně rád jednu historiku, kterou popisuje, kdy byl u Afričanů. A on tam právě říká, to bychom si taky měli uvědomit, myslím jako takový ty, co si myslí, že je potřeba tady odejít do lesa a postavit si tam tipí, anebo nejlíp se nastěhovat k Indiánům, jo? To taky, oni jsou nadšený, když tam mají ty vaše emigranty. On vlastně to, co tam, ale v té době jeho to samozřejmě bylo ještě mnohem víc než dneska, jo? On říká, je velmi zvláštní, že když vlastně komunikujete s těmito přírodními národy, tak teprve tehdy zjistíte, že 2000 let, který jsme zasvětili koncentrovanosti naší pozornosti, nás od nich opravdu vzdálili. Neumíme koncentrovat svoji pozornost. Oni jsou v tomhle jako malí děti. Když malý dítě má 45 minut někde sedět ve třídě, tak jako dneska už se to musí učit už ve školce, že? Aby ve škole nedělalo potom ostudu. Jako. A umělo sedět. A jako nerušit. Že? Jo? Je to vlastně určitý druh násilí, který konáme. Něco nám přineslo, něco nám zase vzalo. Ale on tam popisuje to, že viděl, že oni okamžitě uviděli, že on je jako šaman a chtěli, aby je učil. A když je začal učit, tak po 10 minutách omdlívali. A volali, ne, už ne. No, protože to bylo moc těžký. Moc velká práce, moc silná energie. A on tam popisuje, že jednou se účastnil nějakého rituálu, byl to nějaký válečný tanec, který oni jako s oštěpama takhle kroužili kolem ohně a vždycky jako ten kolo zakončovali takovým symbolickým výpadem oštěpem proti teda nepříteli, který ho jakousi náhodou stělesňoval on a jeho doprovod. A že byl vždycky jenom naznačený ten výpad tím oštěpem, ale jak vstoupal ten Eifer, takže jako v tom bylo stále méně náznakovosti. Takže v jednu chvíli úplně si uvědomil, že jestli jim dá ještě jedno kolečko, tak už to nepřežijou, jako, už se tam jako budou odpejkat někde na ohně druhina. A tak jako když se zase blížilo tady to jako vyvrcholení, tak prý vstal a vykřikl, dost, spát, zasnul to jen a spát. A oni prý jako chvilku koukali, pak položili oštěpy a šli spát. Je to dobrý si číst tyhle ty příběhy, protože si uvědomíte, jak si o tom děláme jakoby takový hezký barevný obrázky. Jo? Jak nám často uniká ta realita, která je zatím skutečně je daleko šťavnatější a samozřejmě daleko reálnější. Pardon, tak byste chtěli. Jo, já jsem se zasek na tom poselství, jo, to poslední ten rozdíl mezi vědomým, nevědomým a vlastně to, co říkáš, je, že za tím nevědomým je vlastně ještě jakoby vědomý, že, jo, že to má atributy vědomí. A ty symboly vlastně, ale jakoby ta otázka směřuje k tomu, jakým způsobem se vlastně to nevědomí podílí na vědomí. Ve smyslu, jak jsi říkal, ty sny, symboly vlastně nějakým způsobem jakoby programuje opak to vědomí. Jo. Jako, chápu to tak správně? Ano, ale ono je poměrně těžký tady o tom mluvit, protože my jsme zvyklí uvažovat lineárně. Je to dědictví těch 2000 let tý koncentrované pozornosti, ale ten subjekt, který k nám mluví z nevědomí, je nelineární. Jo? My chceme sdělení systematický, ale subjekt je z našeho pohledu nesystematický. Proto se tomu říká chaos. Jo? Proto to vlastně, Jarda má hezkou definici, říká, že to je ten výsměch těch os. Chaos. No? V tom smyslu je to, proto bych řekl, a jsem rád, že jste se zasmáli, protože mám dojem, že tenhle ten moment je momentem, kdy nejlépe vědomí proniká, nebo nevědomí proniká do vědomí, když člověk právě může se smát. Jo? Protože se spojují ty dvě úrovně. Představme si, že ta jedna úroveň je skutečně jako, jak říkám, nelineární, nestrukturovaná z našeho pohledu a tady je nějaká ta strukturovaná
A teprve v momentě, kdy dojde k tomu propojení, tak to člověk vnímá jako, jako příliv energie. Jo? Proto třeba terapeut moc dobře ví, že dokud sen nebyl přijatelným způsobem amplifikován, to znamená, že nebyl pochopen, nebylo mu porozuměno, nedošlo k tomu aha efektu, tak není žádný výklad. Aha efekt vždycky způsobí, neříkám, že je vždycky jako přesnej, ale vždycky způsobí příliv energie. Jo, způsobí vlastně jako příliv energie. To je vlastně ten způsob, jak to nejlépe poznáme. Na druhou stranu někdy jindy nevědomí nám klidně energii vezme. Jo. Jung popisuje, že pravidelně před přednáškama měl 2 hodiny prostě úplně tupej stav. Sedíte, koukáte. Jste rád, že jako někam trefíte. Ale to je proto, že nevědomí jakoby odebírá z toho vědomí tu energii, nějakým způsobem ji oplodní a potom ji tam vrátí. Jo? Ale to teprve musí člověk jako pochopit, že se tohleto jako odehrává. Jo? A říkám, je to mnoho způsobů, ale domnívám se, že nejlíp by vám o tom mohli vyprávět schizofrenici. Bohužel to často nedovedou, protože jsou moc v tom nevědomí. Ale když máte vlastně změněný stav vědomí, to je na tomto zvláštní, že změněný stav vědomí, bo já mám radši termín rozšířený stav vědomí, který vám může navodit vlastně dobrá meditace, tak právě možná, že víte ze zkušenosti, že to je stav, ve kterém lineární vědomí zůstává nějakým základem, ale rozšiřuje se o ty další nelineární symbolické prvky. A najednou uvidíte ty souvislosti. Uvidíte je. Jo? Do té doby je vlastně samozřejmě nevidíte, protože jste jenom v té linearitě. Proto nevědomí musí vlastně vytvářet ten symbol a najednou uvidíte symbolicky, jo? Symbol je vlastně celý tenhle svět, je vlastně symbolický. Proto člověk úžasne, když se dívá do hvězd. Tam je to celý symbolizovaný. Jo? Proto nás to okouzluje, protože jako nenajdeme to moc jako v panelovém sídlišti. Jo? Ale když se podíváme do nebes, tak to tam uvidíme. Uvidíme ten symbol vlastně, jo? Toho uranického principu. A proto to tak je, jo? Proto potřebujeme vlastně umělce, kteří se takhle chovají, jo? Kteří vlastně vytvářejí taky, oni naslouchají symbolům, jo? Oni nějakým zvláštním způsobem je převádějí do naší společné řeči, takže je můžeme zachytit. Ale v zásadě se jedná o tento typ jazyka, jo? Nenázornýho, nepotřebuje slova, nepotřebuje ty formy takhle jako pevný a přesto, a nemožná právě proto se daleko víc dotýká té duše. Takhle se to děje. Děje se to vždy, když uvolníme linearitu vědomí. Tak to uvidíme. Ahoj, já tě zdravím. Děkuju moc za dnešní přednášku, úžasnou. Já bych se chtěl zeptat, nebo respektive ještě doplnit, potvrdit, jak mluvil Stanislav Grof o tom, že na LSD, když se vlastně rozšiřuje vědomí, tak na funkční magnetické rezonanci je vidět, jak velmi se omezí vlastně činnost mozku. Takže ono vlastně to potvrzuje to, co ty říkáš, že by si člověk řekl, že ten mozek pracuje na vyšší obrátky a on pracuje na menší, tím si rozšíří to vědomí. A já bych se chtěl zeptat, jak Carl Gustav Jung pohlížel na to, proč žijeme v tomto světě v takovém konfliktu toho vědomí versus nevědomí? No vlastně, on se o tom zmiňuje samozřejmě na mnoha různých místech, ale když bych to měl zjednodušit, tak skutečně ta hlavní teze spočívá v tom dalekosáhlém přecenění možností vědomí. To je vlastně to nejsložitější, co nás vrhá do téhletý jednostrannosti. Protože, a vlastně, když se podíváte na dějiny, kterými procházíme, tak tady to není dlouhá doba, jo? Ono to víceméně začíná někdy v 17. století. Pro mě ten první nejkřiklavější symptom je francouzská revoluce, jo? Kde vlastně už jako to vědomí dostalo takovej, řekněme, subjektivní vítr do plachet, že už se přejmenovávaly dny a měsíce a počty. I už ten juliánský kalendář sám o sobě je poměrně dost jako kontroverzní, protože moc nesouvisí se skutečným pohybem, ve kterém se nachází Země. Většinou se jako věřilo, že kalendář se odvozuje od reálných pohybů, který jako probíhají. Tenhle ten kalendář je jeden z prvních, gregoriánský, že? Který vlastně začíná trochu víc ignorovat
to, co se reálně děje na nebi, a začíná tak trochu říkat, jak by to jako mělo být. A tohle je vlastně velmi podobný. Jo? To lidstvo tady v tomhle tom postupuje už několik tisíc let a dosahuje stále jaksi pozoruhodnějších výkonů v tomhle tom směru. Takže pro něj ten největší, řekněme, symptom té nerovnováhy, té disharmonie, je to přecenění, že vědomí samo přeceňuje svoje vlastní schopnosti. Místo toho, aby naslouchalo, chce diktovat. Jo, místo toho, aby se učilo, chce poučovat. Jo, místo toho, aby milovalo moudrost, tak by raději tvořilo svůj vlastní svět. Jo, sám pro sebe, sám o sobě. V tom je největší problém a taky on předpovídal, že samozřejmě z tohohle předsudku budeme vyvedeni. A to se taky děje. A mám dojem, že to nabíde ještě jako zajímavějších podob. Takže proto. Jo, mohlo by se o tom mluvit ještě mnohem víc, ale tohle je to taky zná vlastně, že jo, já jsem poslouchal jednou přednášku psycholožky a ona říkala, vidím to na svých klientech, když nemá sebereflexy, tak nemůže být v klidu. Vidíte to na těch očích, ty oči nejsou klidný, ten člověk není klidný, je neklidný, protože jenom jako promítá ven, jo, neví, že promítá, myslí si, že vidí realitu, ale je to jenom jeho projekce, jo. A ještě navíc bych chtěl, aby jako byla právoplatná. A ona nemůže být, teprve v momentě, kdy ten člověk připustí sebereflexy, tak ho to nejdřív rozhodí samozřejmě ještě mnohem víc, ale pak jsou klidní. A to je to ono. Jo? To je ten moment, kdy to vědomí se začíná už rozšiřovat, protože už ví, že nejde jenom o jeho vlastní předsudek, ale jde i o to, o tu odpověď, která ještě přijde z toho nevědomí. Jo. Indiáni měli třeba velmi zajímavý druh, řekněme tomu, instituce. Když hledali řešení, které neviděli, tak oni se taky s něčím jako sjeli. Jo. Každý přírodní národ měl vždycky nějaký způsob, kterým to vědomí ještě jako posouval jinam. Takže oni se něčím prostě sjeli, zatancovali, zaspívali prostě a uviděli řešení. Každý, kdo se někdy sjel, tak ví, že řešení přichází vlastně okamžitě. Jo? Problém je, že je těžko zaparkovat ten do reality. To je jediný problém toho řešení, jo? Ale v tu chvíli je vám to celkem jedno. Jako. V tu chvíli máte to řešení. Takže to oni taky měli. Ale oni dělali to, což většina teda těch lidí z té Evropy moc to nedělá, že počkali až vystřízlivě, pak si znovu sedli, řekli, jakže jsme to řešení teda jako měli? Jo, tohleto, aha. No, tak o tom budeme muset ještě vést debatu. Protože teprve v momentě, kdy v obou těchto stavech se shodli na tomto typu řešení, bylo to ratifikováno. A v tom je moudrost, jo? Protože oni vědí, že levá a pravá potřebují spolupracovat. A že nejde o to se vrhnout na jednu stranu. Jo? Dneska jsme na tom tak blbě, že mnoho lidí se právě vrhá do prostoru nevědomí. Jo? Používají ty drogy a něco všechno možné, aby si vůbec ulevili od té ohromné zátěže, kterou na ně vrhá tady ten prostor. A taky, jo, je to dobrá úleva, ale není to řešení, není to cesta. Jo? Ta cesta přichází, když tyto dvě úrovně spolu začnou právě komunikovat. O tom to je. Takže jako zahleděnost vědomí do sebe sama je přesně to, co musí vytvořit nerovnováhu, ve které teďka jsme. Děkuji. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat, co se podle vás teda děje teďka ve světě s lidmi, s tím vědomím a jaký jsou třeba podle vás ty znaky toho věku vodnáře? Jo. Za A teda vidíte, to jste mi připomněl, já jsem na začátku chtěl upozornit, ale teď už je to skoro jako postfaktum, ale stejně to trvá pořád, protože údajně teďka jsou nějaký velmi zajímavý astrologický konstelace, který, aspoň jak jsem o tom mluvil s některými astrology, že údajně se to tady v téhletý podobě naposledy objevilo před 800 lety. A říkají ti největší optimisté, zajímavý, že i astrolog může být optimista. Ti největší optimisté říkají, že po
po té analogii, jo, té konstelace, která panuje v současné době, je to nějaká konjunkce Neptuna, Saturna, Slunce to tam hodně podporuje a teď ještě Jupiter. Jsou velmi zajímavé planety s dlouhým oběhem, takže ta konstelace trvá relativně dlouho, týdny, údajně snad i měsíce. Takže to má být konstelace, která je velmi vhodná pro uvolňování karmických vazeb. Byla zahájena někdy 13. ledna a pokud vím, tak hodně lidí, se kterýma můžu o tom mluvit, mluví o jakýsi zvýšený skutečně zátěži, únavě, takovému jako zvláštnímu typu náporu. Někdo samozřejmě, jak se ty lidi můžou hádat a házet po sobě talířema, tím si myslím, že moc karmický vazby neuvolnějí, i když kdo ví, to, co je pro jednoho uvolňující, pro druhého, nemusí být, jo. Ale v každém případě tenhle ten druh očisty, která probíhá hodně hlubokých vrstvách, tak on vlastně umožňuje to, že se člověk může dostat zase trochu k nezaujatým, méně zaujatému pohledu na svět. K méně zaujatému pohledu na svět. A kdybychom si definovali velmi jednoduše ten základní rozdíl mezi věkem, kterým jsme prošli, což byl věk ryb, a mezi věkem, který nastává, což je věk vodnáře, a dokonce někteří astrologové řekli, že skutečně toho 13. ledna teprve opravdu začal věk vodnáře. Ono víte co? Tam můžete říct skoro cokoliv, jo? Protože ono se tam prolíná, ta ryba jedna z těch dvou, jo? Která leží na té ekliptice, tam bude ležet ještě do roku 3000. Jo? Že jako stanovte si jako kerej teda je ten den, kdy to konečně zašlo, že vodnář už aktivní je teď, jo? Ale v tuto chvíli ještě pořád je tam ta temná ryba a jak říkám, ještě hodně dlouho tam aktivní bude, jo? Ona bude, tady tyhle ty pohyby nejsou jako ze dne na den. Ale ten základní rozdíl spočívá v tom, co je jako typický pro ty dvě znamení. My lépe uvidíme to, co bylo předtím. Zkusme si představit, že 2000 let, který byly ve znamení ryb, byla ohromná duchovní protikladnost. Protože ryby jsou duchovní znamení par excellence, jim vlastně končí zvěrokruh. A je to znamení ohromných duchovních protikladů, kdy ta jedna ryba na té ekliptice stojí a zabírá 400 let. Jak je zajímavý, že to světlo tím, že jako stojí, tak zabírá jenom 400 let, zatímco ta temná ryba, jak tam leží v pohodě, že jo, ta tam má pro sebe mnohem víc času. Ale zajímavé je, to znamená, že ta ryba, která je světelná, bdící, často stotožňovaná s Kristem, protože v té době vlastně se věří, že už tady objevil ten Kristus, ona vlastně reprezentuje ten světelný princip, zatímco ta ležící antikrist reprezentuje temný princip, který si mnoho lidí plete se zlem. Jo, on je to temný princip. Ale to, co jsme zažívali těch 2000 let, byla ohromná protikladnost něčeho, co se do lidský mysli promítlo jako dobro a zlo. Ono se to redukovalo na takové omalovánky, jo, proto to tady vypadalo tak strašně. Protože se skutečným dobrem a s opravdovým zlem to mnoho společného nemělo. Teda respektive to zlo tady bylo mnohem víc než to dobro. Jo. Ale tahle ta protikladnost, který člověk byl vystaven, vytvořila právě tu nutnost se koncentrovat, aby se v tom člověk úplně neztratil. Proto to vlastně tak výrazně posunulo lidský vědomí. Jo? Jako když jste vlastně sevřená mezi dvěma protiklady, tak vám nezbyde nic jiného než myslet. Jo? Buď vás to zničí, anebo musíte začít myslet. Prostě, jo? Takže my jsme teda začali myslet. Nebo možná někdo myslet, někdo v lepším případě uvažovat. Je lepší. Jo? Před myšlením vřele doporučuji uvažování. Je to daleko efektivnější. Vypadá to skoro stejně, ale je to kvalitativně je to velký rozdíl. A tohleto vlastně způsobilo, řekněme, tenhle ten typ toho moderního vědomí. Jo? Tenhle ten tlak vytvořilo a samozřejmě, že to vytvořilo to lineární vědomí. Jo? Ta linearita je relativně mladý objev. Ale to přinesli, to znamená, tady jsou dva protiklady a člověk, aby se v tom nestratil, musí najít nějaký celkem jednoduchý klíč, jednoduchou odpověď. Vodnář přináší pravý opak.
místo dvou protikladů přináší naprostou komplementárnost. Jo? Ohromný uvolnění tady toho napětí, ohromný uvolnění tohoto sevření. Místo toho jako dobro, zlo, buď a nebo, se s náma nebo proti nám. I Ježíš to řekl. Kdo není s náma, je proti nám. No, teda on to snad neřekl, ale říkají, že to řekl. Já si myslím, že si to nemyslel. Ale prostě díky tomu věku ryb se toto jaksi exponovalo. Jo? To napětí protikladů, takhle bych to řekl. Napětí protikladů. A od nás přináší uvolnění v té komplementaritě. Jo? Že najednou se to velmi rozšíří, paleta není jako se s náma nebo proti nám. Jo? Blbec, skvělý. Jo? Tohle už nějak jako přestává fungovat. Místo toho přichází jaksi daleko pestřejší, barevnější a uvolněnější svět, který zároveň přinese to, co je na vodnáři to jedna z nejzajímavějších věcí, a to je posílení autonomie. Zatímco to napětí protikladů v podstatě dalo ohromnou sílu centrálním složkám, jo, který do sebe absorbovali ohromnou moc tím, že stáhli kompetence ze svého okolí, tak, jak jsme to vlastně tady zažívali a jak to tady pořád ještě funguje, tak vlastně to, co přichází, je pravý opak. Jo? Ten je místo jako dobro-zlo, je síť, komplementární síť z jednotlivých víc nebo méně světelných bodů, která vytvoří vlastně něco komplexního. Jo? Něco jaksi v tomto smyslu jako uvolňujícího a celistvího. Takže v tom asi, a kdybych to řekl hodně jednoduše, To paradigma, který už v podstatě odchází, je paradigma oběti a jejího soudce, zatímco vodnář přináší paradigma partnerství a autonomie. Jestliže já chci pro sebe autonomii, musím ji samozřejmě poskytnout každému jinému. Jinak to není autonomie. Jo? To je asi to, co přichází, ale jako myslím, že jsme nevím, jestli jsme vůbec nějaký kručky udělali, jo? Zatím bych řekl, že tak jako uvažujeme, zvažujeme a uvidíme. Ano? Já vám tady podám mikrofon. Dobrý večer. Já jsem se chtěla ještě zeptat k těm symbolům. Jsou symboly, které mají obrovskou sílu, ale nemusíme o nich vidět úplně všechno. Jo? Někteří je vykládají tak, jiní tak. A mě by zajímalo, když si někdo nechá takový velký, tak silný symbol, třeba vikingský symbol, vytetovat na tělo, může tomu člověku třeba i změnit charakter? Může mít na něj nějaký vliv? Jo, děkuju za tuhle otázku. Uvažuju, jak bych vám na to nejlíp odpověděl. Jsou tam dvě roviny, dvě úrovně, ze kterých to funguje. První je ta, jaký význam tomu přikládá ten samotný člověk. To, o čem mluvíte, je vlastně magický jednání. Já už, když jsem učil ve škole asi před 20 lety, tak jsem svým studentům se pokoušel vysvětlit, tenkrát to tetování teprve začínalo. Říkal jsem jim, všimněte si, jak vlastně ten primitiv v nás je hladový. Je sycený jenom jeho intelekt, ale není sycená jeho primitivní potřeba. A vše, co není syceno tímto způsobem, bude syceno náhradně. Protože se z toho třeba stane móda, například. A ono opravdu jako to člověk dneska vidí. Ale zároveň mnoho lidí vám může říct, mě to nezajímá, mně se to jenom jako líbí. Já to slyším mockrát, jako tohle ten argument. Jo? Říkám třeba, člověče, to je docela zajímavý, co jsi tady vytetoval. Víš vůbec, jako co to znamená? Já bych vám na to odpověděl takto. Pro jeho vědomí to nemusí mít žádný význam, nebo má to pro jeho vědomí pouze ten význam, který on tomu přikládá. Žádnej jiný a žádnej větší. Ale může se mu stát, a ne, že bych mu to přál takovýmu člověku, že se mu najednou otevře víc to nevědomí a on to uvidí. Toto.
někdy si pak řeknete, ono je skoro lepší, že to má takhle redukovaný. Se mi to tak jako líbí, no. To je hezký. Ale když to potom uvidí, tak se mu může stát, že jeho duši to zasáhne takovým způsobem, že bude třeba velmi překvapený. Ono je totiž potřeba k tomuhle říct, že jako magický jednání je jednání, kterým člověk se od nepaměti snaží právě emancipovat vůči autonomii ty síly. Ale potíž každého magického jednání spočívá v tom, že ona je vlastně, já když jako se snažím to vysvětlit některým klientům, tak jim říkám, víte, nahraďte slovo magie, který je takový jako neuchopitelný, nahraďte ho slovem chtění. A zkuste si představit a pozorovat sebe sama, když říkáte, já něco chci, nebo já něco nechci. Možná, že zjistíte, jak to zjistil Indra Šík, že to lidi nechtějí říct. Chci, nechci. Řeknou, pardon, já už musím. Já bych rád, ale já musím. A ten Indra jim říká, buďte přesnější, řekněte, já už nechci tady být. Chci jít pryč. Nelíbí se nám to, protože to příliš obnažuje ten magický princip právě, jo? Který je na tomhle tom postavený. A on je postavený na tom, že ta vůle, kterou uplatňuju směrem na vnější svět, tedy magie, dřív nebo později zasáhne moji duši. Nemůže tomu být jinak, pokud magie má něco platit. Proto vám vlastně každý, kdo o tom ví trochu víc, řekne, že dokud jste v té úrovni magie, to znamená toho chtění, takže to žádná velká svoboda není. Jo? Je to sice možná emancipace, kde já svoji vůli mohu třeba klidně vnucovat i druhým lidem. To jako není zase takový problém. Jaký čaroděj prostě zhypnotizuje pokladní, takže mu na dvacku vrátí tisícovku. Jo? Říkne, to je, vidíš to jako v pohodě, jak to funguje. Jo? Akorát, že se člověk ptá, jako, k čemu je to jako dobrý. Jo? Ale že já si myslím, že dřív nebo později se to otočí. Jo? Jak říkám, toto zpětně zasáhne duši. Každý magický chování zpětně zasáhne duši. Ale proto se mluví o velmi zajímavém přechodu k mystice, k mystickému způsobu bytí, který není tolik opřen o chtění nebo nechtění, ale o účast. Mystik se účastní reality a proto ona ho vlastně naplňuje. A proto teda dokončím tu odpověď na tu vaši otázku, pokud ten, koho se to týká, vstoupí do mystického stavu, tak je úplně jedno, co má vytetovaný. Je to úplně jedno, protože božství obsahuje vše. Nic v něm nechybí. Jo? Ale pokud je na úrovni magický a ještě se mu ke všemu odevře nějaký typ, teda řekněme, hlubšího prožívání, tak z toho může být velmi nepříjemný stav a znám tyhle ty případy. Jo? Ale když potom to překoná, a už jako to nemá, že chce něco nebo nechce, řekne si, to je dobrý, to jsem si tady vytetoval jako pěknou věc, jako jsem rád, že to tady jako mám sebou. Takový připomenutí. Tak asi se blížíme k závěru. Tak přátelé, já vám přeju, aby symboly, které provázejí váš život, aby ten život zároveň naplňovaly a skutečně ho činili celistvím. Protože to je pravý význam symbolu. Aby tam, když jste moc světelný, abyste tam připustili i tu tmu. A když jste moc temní, abyste tam připustili i tu světelnost. Neboť teprve ta celistvost je to, co člověku pomáhá uníst realitu a uvidíme, co se stane, až si vyčistíme ty karmy. Tak jo. Mějte se moc krásně.
Pierre už se schoval za plentu. Moc děkuju, Pierre, moc děkuju. Bylo to opět velmi přínosný pro mě. Mnoho postřehů si z toho budu pamatovat. Jeden z nich mě utkvěl v paměti, že když budu hrát slepou bábu, nebudu se divit, že nevidím. To je takový, mě přišlo docela pointní. Přátelé, moc děkuju vám. Moc si vážím toho, že tady s náma trávíte ten čas. Pokud byste si chtěli odnést něco víc než tyhle informace a ten prožitek, vepředu u stolečku jsou knížky Pierre Lachaise, máme tam taky pár knížek ještě od Vlasty Marka, z takového muzikoterapeuta, průkopníka. Jsou tam taky CDčka ze 4 dohod Pierrovi, je tam taky CDčko z Diany s takovou meditací hodinovou Cesta do srdce. A občerstvěte se, je tam výborná, bezlepková, radostná strava. Takže ještě se občerstvěte, než si třeba tady necháte podepsat knihu. Předpokládám, že to eventuálně bude možný. Nebo si ji podepište sami u stánku, nebo si tam nechte podepsat rostlinku, která tam připravila tu potravu výbornou. Jenom si dovolím upozornit, že na tomhle místě, nebo tady, nebo někde podobně, bude 4. března, tuším, vyprávět o tom, nebo budeme se bavit o tom, jak být zdraví, respektive jestli chceme být zdraví, tak se proto musíme rozhodnout. Pan doktor Jan Vojáček, mimochodem zde přítomný, takže ho tím zdravím a těším se na povídání s ním. Hned potom 1. dubna, což se může zdát jako apríl, tak není to apríl, bude tady profesor Jan Rak vyprávět o kvantové fyzice a smyslu bytí a vědomí, nevědomí, čase, dalších komoditách. Kdyby vás někoho zaujalo to úvodní naladění hudební, tam si můžete vyzkoušet pár nástrojů, vzít si letáček s programem Diany, případně se zúčastnit a naučit se na ty nástroje hrát a sami si dopřávat tu relaxaci a ty rozšířené stavy vědomí, do kterých se můžete dostávat. Moc vám děkuju. Mějte krásný večer, krásný život, užívejte si života, mějte se hezky. Děkuju.